Dobrý den, milí studenti. Vítám vás u třetí části vyučování o demografii. Tentokrát se budeme věnovat věkové struktuře obyvatelstva. A možná to tak teď nevypadá, ale jedná se asi o nejzajímavější a nejvíc fascinující část té demografie. V podstatě je to pořád jenom statistika, čísla, grafy, ale když je někdo umí číst, tak se z toho dají vykoukat úžasné věci o minulosti, současnosti, budoucnosti. V podstatě se jedná o to, že nějak počítáme, kolik je v národě mladých, kolik je tam středně starých, kolik je tam starých, jaké jsou jejich vzájemné poměry, jaký je vývoj tohoto počtu a co to potom může přinést. Tak, dáme se do toho. První možnost, jak se dá věková struktura obyvatelstva nějak popsat, je vyjádření jedním číslem. Vezmete jedno číslo, které něco znamená. Jedna z možností je průměrný věk obyvatel. V České republice je to 42,5 roku. Ale tenhle ten údaj se moc nepoužívá, moc se s tím nepracuje, ani my se tím dál nebudeme zabývat. Mnohem častěji než průměrný věk se používá takzvaný věkový medián. Je to podobné tomu průměru, není to úplně to samé. To číslo vznikne tak, můžete si představit, jako že vezmete všechny obyvatele jednoho národa nebo nějaké oblasti, postavíte je do jedné řady a si třídíte je od nejmladšího až do úplně nejstaršího podle věku a potom vyberete toho, kdo stojí přesně uprostřed té řady a zjistíte jeho věk, což může být například 30 let třeba. A je to tedy věk toho člověka, který stojí prostřední v řadě. A současně to taky znamená, že tohleto číslo půlí obyvatelstvo na dvě stejně velké poloviny, přičemž polovina národa nebo polovina lidí v té oblasti je mladší než tohleto číslo, mladší než 30 v tomhle případě, polovina druhá je starší než 30 let. Tak to je věkový medián. A já jsem tady pro vás připravil několik skutečných věkových mediánů, 5 čísel a 5 různých států, tak si zkuste tipnout, který věkový medián odpovídá kterému státu. Česká republika, Egypt, Japonsko, Niger a USA. Já vám hned prozradím, jak to vychází. Největší věkový medián a téměř nejstarší na světě, to druhé největší číslo na světě, je Japonsko. 48,6 let, to znamená, že polovina Japonců je mladší než toto číslo a druhá polovina je starší než toto číslo. Na druhém konci téhleté škály máme Niger, 14,8 a ty státy mezi tím Egypt, USA a Česká republika. Už tady z toho jednoho jediného čísla můžeme vyčíst obrovské množství informací. Když se podíváte na Niger, polovina obyvatelstva je mladší než 14,8 let. To znamená, polovina národa jsou děti. Poznáte to, když pojedete do Nigeru, vystoupíte z letadla, projdete se někde v Nigeru, polovina lidí, které potkáte, budou děti mladší než 14,8, druhá polovina budou starší. Asi z toho i poznáte, jak rychle se třeba obyvatelstvo Nigeru bude zvětšovat, jak se bude zvětšovat jejich počet. Pokud je dneska polovina národa mladší než 15 let, tak až uplyne 5 let nebo 10 let, tak tyhle ty děti dozrají do nějakého reprodukčního věku a budou mít chtít další děti a je to velice rychle, stát s velice rychle rostoucím počtem obyvatel. Stejně tak Egypt, třeba polovina národa mladší než 24 let. Na opačném konci Česká republika, Japonsko v tomhletom pohledu docela stárnoucí populace. A z toho vysokého čísla také můžeme vyčíst, že asi i průměrný věk v Japonsku bude velmi vysoký, že naděje na dožití bude velmi vysoká a také tam bude asi velmi vysoký počet důchodců, na rozdíl od toho Nigeru, kde jich bude velice málo. Tahleta mapka ukazuje věkový medián spočítaný pro různé kontinenty. Na první pohled vidíme, že úplně nejstarší kontinent je Evropa, věkový medián 42 let, polovina Evropy je starší než 42 let a úplně světový rekordman Monako 53 let věkový medián. Ale tam je to způsobené i určitým přistěhovalectvím a podobně, to si pak někdy řekne možná podrobněji. Naopak nejmladším kontinentem je Afrika, která celá, jako celý kontinent dohromady, má věkový medián 18 let. Je to
kontinent s největším počtem dětí a kontinent s nejrychleji rostoucím počtem obyvatel, protože tyhle ty děti budou mít potom brzy další děti a další děti a další děti. V Severní Americe 35 let, tam se to velmi liší, jestli budete se podívat na Mexiko z 28 nebo Kanadu ze 42 roky například. Tak další způsoby, jak se dá věková struktura populace vyjádřit jedním číslem, jsou různé indexy, index stáří, index závislosti. To jsou čísla, která se v zeměpise zase tak často nepoužívají a my se s nimi moc zabývat nebudeme, ale abyste aspoň věděli, že něco takového existuje. Ku příkladu index stáří vyjadřuje poměr mezi obyvateli, řekněme, důchodového nebo starého věku a mezi dětmi. Tady to číslo 60 let může být různé, někdy se to počítá až od 65 let, takže si většinou musíte zkontrolovat, jak ten konkrétní vědec to počítal a z jakého čísla vycházel. Ta čísla, která vám potom v praxi budou vycházet tady z toho vzorečku, počet těch populačně starých, počet lomeno počtem mladých, krát 100 a vyjde vám nějaký index stáří. Tady jsou nějaké tabulky, v té spodní vidíme vývoj třeba indexu stáří od roku 1991 až do roku 2003 v České republice. 84,4 znamená, že na 100 dětí do 15 let připadalo 84,4 lidí ve věku nad 60 let. A to číslo se postupně vyvíjelo, aktuálně je to tak, nebo řekněme v roce 97 se to zhruba vyrovnalo, aktuálně je to tak, že na 100 dětí připadá 124 českých občanů ve věku nad 60 let. Tady ten poslední řádek je ještě docela zajímavý, ten říká, kolik nezaopatřených nebo řekněme jinak ekonomicky neaktivních lidí připadá na 100 ekonomicky aktivních lidí, čili v roce 91 to bylo 63,8 ekonomicky neaktivních lidí, počítáno jak mladé, tak staré dohromady. A v roce 2003 to bylo 52,7. A tohleto číslo se bude ještě docela jako hodně měnit po tom roce 2003. Tak, ale my jdeme dál. Další možnost za B, jak se dá vyjádřit nějaká věková struktura, je rozdělit obyvatelstvo do věkových kategorií. Tohle už se používá velice často. A obvykle se obyvatelstvo dělí do třech kategorií, takzvaný produktivní věk, čili lidé chodící do práce, nebo ti, kteří mohou chodit do práce, a potom věk předproduktivní, mladší, a poproduktivní, nebo někdy se také říká postproduktivní věk. Rozdělení věkových kategorií může být různé, obvykle mezinárodně se říká, že předproduktivní věk je 0 až 14 let, produktivní 15 až 64, v České republice asi by to číslo jsme si dokázali představit i jiné, ten produktivní věk 15, většinou tady je větší číslo, ale celosvětově se to srovnává takto, postproduktivní 65 a více, někdo uvádí 60 a více. Mám tady pro vás příklady dvou skutečně existujících států s konkrétními nějakými čísly. A jeden z těch států je Niger, druhý z těch států je Česká republika, zkuste si tipnout, který je který. Hned vám to promítnu. Česko, první sloupec, Niger a druhý sloupec. Opět tady vidíme docela zásadní rozdíly. Počet důchodců v Nigeru nesmírně malý. Co to může znamenat? Jednak lidé se v Nigeru nedožívají tak vysokého věku a jednak velmi rychle tam roste ta mladá populace a proto procentuálně se zdá, že těch starých je málo. Potkat člověka 65 let a víc v Nigeru je poměrně obtížná záležitost. Naopak v České republice 19% důchodců je tady mnohem větší procento, naopak výrazně menší procento dětí do těch 15 let. Opět si můžeme říct, jak asi se bude vyvíjet počet obyvatel těchto dvou států v nejbližší budoucnosti. V Nigeru za 5, za 10 let tito lidé budou v produktivním věku a všichni budou chtít mít děti. A v České republice těch nových rodičů bude výrazně méně. Tato čísla se dají převést do grafu. Tady mám ukázku, jak to v tom grafu může vypadat. V tomto konkrétním případě je to Česká republika a predikce nějak do budoucnosti. 2013 poměr předproduktivní, produktivní a postproduktivní věk. V roce 2021 tady vidíme, že
už v tom důchodovém věku je řekněme 21% populace a to číslo se bude nadále zvyšovat a řekněme za 50 let někde bude na třetině obyvatelstva v tom důchodovém věku. Počet dětí už se pravděpodobně nějak výrazně měnit nebude. Tak pokud bychom si chtěli rozdělit strukturu obyvatelstva do takové jemnější škály, nejenom do třech řádků, ale do více řádků, tak by nám potom vznikly obrovské tabulky. Možné to je, ale není už to úplně přehledné a proto se v tomhletom případě přechází na grafy. A nejpoužívanější graf je tzv. Věková pyramida nebo populační pyramida. Je to úžasný graf, který, když se dokáže přečíst, tak v sobě skrývá obrovské množství informací. Opravdu je to graf, který vám ukáže současnost toho státu, ale i jeho minulost 100 let zpátky a velmi přesně se z ní dá odhadnout i budoucnost a vysvětlit spousta věcí. A já bych vám chtěl vysvětlit, jak se ten graf čte, jak se používá. Tohle to je taková ukázka na začátek, abyste viděli tu strukturu. Ten graf má rozdělení do dvou polovin, ženy, muži. Obvykle muži jsou vlevo, tady v tom případě modří, ženy jsou vpravo. Na ose Xové se ukazují jejich počty a na ose Yové jejich věk. V tomto konkrétním případě máme rozdělené ty obyvatele do takových skupinek po 5 letech věku, čili první řádek lidé do věku 5 let, potom od 5 do 10, od 10 do 15, od 15 do 20 a podobně. A tady máme, kolik jich je v tom národě. Jsou dvě možnosti, jak ta Xová osa se dá ocejchovat, buď jsou tam absolutní počty, že kouknete a rovnou vidíte, kolik těch lidí v tom národě je, anebo jako v tomto případě relativní počty, čili procento a nějaký podíl na populaci. Tyhle ty procentuální relativní čísla se používají možná častěji, protože potom je jednodušší to srovnávat mezi několika státy. Pokud máte různé státy s různým počtem obyvatel, tak aby ty grafy byly opticky srovnatelné, tak se používá procenta nebo promile potom zastoupení v populaci. Věkové pyramidy, když si nakreslíte pro různé státy, tak mohou nabývat různé tvary. Ty tady teď vidíte před sebou, je to pět různých takových vzorových typických možností. Otázka, kterému státu tady z těch pěti nejrychleji roste a bude růst počet obyvatel. Tak asi jste uhodli, že to je stát úplně vlevo, ten stát A, který má relativně velmi malý počet starých lidí a důchodců. Tady v té nejvyšší kategorii v podstatě nejsou. To znamená, že to je stát, kde se lidé dožívají zatím docela nízkého věku. Ve středním věku je tam lidí relativně málo a nejvíce tam dětí, čili typický příklad třeba ten Niger. A ten graf se vlastně posouvá každý rok nebo každých 5 let můžeme nakreslit nový, protože tady vždycky přibude nový řádek nově narozených lidí za těch posledních 5 let a vždycky každý ten řádek se posune výš a výš a výš a můžete si to představovat jako takovou animaci, kterou i později si ukážeme, dojdeme k tomu. Jaký asi bude ten další řádek, který přijde? Tipněte si za 5 let, co tam přikreslíme, jak bude široký. Pokud vezmeme v úvahu, že každý ten řádek znamená 5 let, tak zhruba ob 5 řádků, to znamená generace rodičů a generace dětí. Pokud tahle ta generace rodičů dokázala mít, porodit takovéhle množství dětí, tak to asi znamená, že v tom státě mají děti hodně, že v každé rodině je velký počet dětí. A pokud takové množství rodičů mělo tolik dětí a tolik dětí mělo tolik svých vlastních dětí, a takhle to rychle narůstá, tak i tahle ta generace bude mít ještě víc dětí a ještě víc dětí a ještě víc dětí a ta pyramida se bude rozšiřovat a pořád tam bude přibývat počet obyvatel. Podobný graf tady tomu Ačku je graf C, kde také roste počet obyvatel, ale z toho grafu vidíte, že už ne tak rychle a zvětšuje se, ale ne takovým tempem. A ta Cčko by bylo podobné, řekněme třeba Indii, to je stát, který ještě před nějakými 30 lety velmi rychle rostl co do počtu obyvatel, dneska roste dál, ale už mnohem pomalejším tempem. Graf D je stát, řekněme, stabilizovaný, do určitého roku
rostl počet obyvatel, ale dneska už stagnuje. Ten počet, který se tam narodí, víceméně jenom vyrovnává úbytek a ten stát má víceméně pořád podobný nebo velmi nepatrně rostoucí počet obyvatel, takový udržovací počet. Řekněme, že by to mohlo odpovídat třeba Islandu, kde bez nějakých výkyvů prostě se obnovuje počet obyvatel. Graf E. Asi tipnete, jaký typ státu to je. Je to úplný opak toho Ačka. Stát, kde je hodně starých lidí a neustále se zmenšuje počet dětí. Typicky takhle by mohlo vypadat například Japonsko. Lidé se dožijí vysokého věku, vidíte, že i v tom důchodovém věku je tam velký počet lidí, ale dětí je málo a ubývají a ubývají a ubývají. A asi byste si dokázali představit, jak se to bude vyvíjet dál, pokud tahle generace má málo dětí a ještě méně, ta generace těchto dětí, až jednou dorostou do produktivního věku, tak pravděpodobně bude mít ještě méně dětí a ještě méně. A je to stát, který má obrovský problém. Pořád přibývají důchodci, ale ubývá lidí v produktivním věku a ubývá dětí. Počet obyvatel se postupně snižuje a bude snižovat dál. A v tomto případě je extrémně obtížné nějak do toho zasáhnout, něco s tím udělat. Obvykle to tyto státy musí řešit nějakou řízenou imigrací, jinak je to stát, který by vymíral a vymřel. Tak a potom tady máme poslední pyramidu, která se skrývá tady pod tím Bčkem, ale než se k ní dostaneme, tak ještě jenom takovou poznámku na okraj. Ty věkové pyramidy mají svoje nějaké názvy nebo jména, označení. Třeba A a C jsou takzvaný progresivní typ věkové pyramidy, rostoucí počet obyvatel. Ečko je regresivní, čili ubývající. A Dčko je, řekněme, nějaký stabilizovaný nebo stacionární typ věkové pyramidy. Tak, vrátíme se k tomu Bčku. Tady vidíme, že není úplně pravidelná, že jsou tam nějaké výkyvy. A to ukazuje, že v dějinách tady toho státu došlo k nějakým dramatickým zvratům. Vidíte, že třeba v určité věkové generaci je tady velký nepoměr mezi muži a ženami. Někde narůstá počet obyvatel, pak najednou prudce klesne, pak se zase zvyšuje. Každý takovýto zub ukazuje, že v tom státě se stalo v minulosti něco zvláštního. Došlo k nějakému zlomu v dějinném vývoji. A teď si tipněte pyramidy A až E, které věkové pyramidě by byla asi nejpodobnější ta reálná pyramida České republiky. Zkuste si uhodnout, čemu se Česká republika nejvíce podobá. Tak si to promítneme. Takhle vypadá skutečný graf České republiky, vyrobený v roce 2011. Protože to bylo poslední sčítání lidu, tak je to graf z té doby. A vidíte, že je velmi složitý, že nejvíc připomíná asi tady ten typ B, ale je ještě mnohem víc zvlněný. A je to takové okno do dějin České republiky. Každý ten zoubek něco znamená, s něčím souvisí, byl něčím způsoben. A když to, bychom si to rozpitvali po jednotlivých řádcích, tak bychom si mohli přečíst celé dějiny 100 let zpátky. A my to za chviličku uděláme. Jinak tady vlevo máte věk pro každý řádek zvlášť, každý věk v populaci je tam zastoupen jedním řádkem. Já jsem pro zjednodušení tady vpravo připsal ještě rok narození. Vidíte, že třeba rok 1975 byl rekordním rokem, kdy se narodilo největší množství lidí. A aktuálně máme v populaci největší množství lidí tady z toho ročníku. Mimochodem, jenom abychom si to vyjasnili, ta čísla neukazují přesně, kolik těch lidí se narodilo, ale kolik lidí v populaci aktuálně žije v tomto věku. To znamená, pokud se někdo narodil, ale potom zemřel, anebo se odstěhoval a už tady není, tak v tomto grafu není postižený. Jsou tam jenom ti, kteří jsou aktuálně naživu. Tak, tady mám tentýž graf, ale trošku aktuálnější pro rok 2019 a ještě má takový malý rozdíl v těch dvou odstínech barvy. Ty odstíny ukazují, jak se liší populace žen a mužů v každé věkové kategorii. Vidíme, že do určitého věku převažují v populaci muži, a to už jsme si říkali dřív, že je vlastně takové standardní, že mužů se rodí o něco málo více než žen, ale postupně se ty počty vyrovnávají, někde v tomto případě kolem toho věku 55, a nad 55 už dominují ženy, a to poměrně výrazně, z různých důvodů.
Rozhodně stojí za to podívat se na Českou republiku podrobněji a ten příběh České republiky, jehož posledních 100 let je zakódováno tady do toho grafu, si rozklíčovat velmi důkladně. A já to rozhodně mám v plánu, ale ne v tomhletom videu, protože by bylo příliš dlouhé, takže Českou republiku si schováme, odložíme do nějakého příštího videa. A teď se podíváme spíš ještě do světa na nějaké příklady dalších grafů věkových pyramid v různých jiných státech, jejichž příběhy jsou jiné. Vpravo dole tady třeba vidíme, jak vypadala věková pyramida obyvatel Ruska v roce 2010. Vidíme, že válečná léta, druhou světovou válku tam prožívali ještě samozřejmě mnohem výrazně hůř než na našem českém území a proto ten výpadek v porodnosti je tady značný. A v generacích, které jsou starší než druhá světová válka, tak vidíme extrémní disproporci mezi muži a ženami, protože muži zahynuli ve druhé světové válce v obrovských počtech a ženy zahynuly taky, ale ne tolik a zůstalo jich naživu mnohem víc. A také ženy se dožívají výrazně vyššího věku v Rusku kvůli třeba i životosprávě mužů a podobně. Nad tím vidíme graf Lotyšska z roku 2004 a zase, kdybychom to chtěli pitvat, tak najdeme určité dějinné zlomy. Tady vidíme také pozůstatky úplně nahoře v tom grafu druhé světové války a následně potom okupace Sovětským svazem, násilné zavlčení do Sovětského svazu, likvidace mužů, nucené práce, odvlečení na Sibiř, prostě popravy a podobně. Čili tady zase mužů velmi výrazně chybí v té nejstarší generaci. A pak tady vidíme propad v porodnosti po pádu Sovětského svazu, kdy lidé začínají cestovat, studovat, podnikat, anebo se dostávají do nějakých ekonomických problémů a odkládají porody svých dětí. To je tady výrazně vidět na ten zlom ve vývoji Lotyšska. A vlevo dole vidíme Niger, a to už je pyramida, která nám povědomá prostě extrémně rychle rostoucí počet obyvatel a zastaví se možná ve chvíli, kdy se v ekonomice Nigeru něco zásadního změní, ale o tom už jsme mluvili nebo budeme mluvit později. Vlevo nahoře Bahrajn, a to je bohatý ropný stát v Perském zálivu. A tady vidíme extrémní disproporci v určitém věku, v tom produktivním věku mezi muži a ženami. Čím je to způsobeno? Zkuste odhadnout, typnout si. Přistěhovalci. A v Bahrajnu je spousta imigrantů, ale ne trvalých imigrantů, jsou tam dočasně, jsou tam na práci. Přišli si vydělat do Bahrajnu a v Bahrajnu jsou za to rádi, protože lidé v Bahrajnu jsou bohatí a nechtějí vykonávat manuální práce, proto těžká manuální práce je tam vykonávána lidmi z jiných států, kteří tam přicházejí v tomhletom produktivním věku a většinou jsou to muži, kteří tam pracují, ale nezůstávají tam na důchod a odcházejí, jakmile jsou v tom důchodovém věku, odcházejí zase, když nemají nárok na nějaké důchodové zabezpečení a ani tam nemají děti, proto je vidět, že třeba počet dětí je vyrovnaný v obou věkových kategoriích. Tak, další graf ukazuje dva státy, Indii a Čínu. Vy víte, že jsou to dva nejlidnatější státy světa. Jeden z těch států má určitou zvláštní populační politiku a na tom grafu se to projevuje, který to asi bude. Čína je vlevo. Vidíme, že do roku 1975, kdy začala ta politika dítěte plus minus, tak počet obyvatel rostl velmi pravidelným tempem, stejně tak jako v Indii. Ale pak najednou v Číně zavedení politiky jednoho dítěte a počet obyvatel začíná stagnovat až klesat a díky těm jedináčkům je pořád méně a méně a méně lidí. A to je něco, co Čínu dožene. Aktuálně Čína je na tom ekonomicky velmi dobře, protože v produktivním věku je většina populace. Většina populace pracuje, dětí je málo, důchodců je málo. Ale to je neudržitelná, jenom dočasná výhoda, která bude směřovat ke extrémnímu stárnutí lidí v Číně na rozdíl od Indii. Říká se tomu někdy taková demografická dividenda. A já mám tady zajímavý animovaný graf, a docela takový rychlý, který ukazuje v animaci vývoj počtu jednotlivých věkových kategorií v Číně a v Indii. Tady ten graf nedělí, ta levá pravá strana nejsou muži a ženy, ale vlevo je celková populace Indie, vpravo celková populace Číny. Vidíte, že do určitého roku, tedy jak jdou ty letopočty, tak
Přibývá dětí. Teď někdy zavedení politiky jednoho dítěte a počet nově narozených v Číně začíná klesat, zatímco v Indii roste dál poměrně značným tempem, ale někdy kolem roku 2000 se brzdí to tempo nárůstu v Indii. Už to není tak extrémní nárůst, začíná se ta situace stabilizovat, ale v Číně prostě ty děti ubývají. Teď už jsme v budoucnosti 2040 a vidíme, jak třeba kolem roku 2050 bude v Indii obrovský počet lidí v produktivním věku a pokud to v Indii vezmou za správný konec, tak budou mít obrovskou výhodu v počtu těch zaměstnanců, dělníků, lidí ekonomicky aktivních a Čína v té době bude mít obrovský počet důchodců, malý počet dětí a ten trend už se asi nemůže zvrátit. A Čína v tomto období bude mít klesající počet obyvatel, klesne zpátky pod miliardu a už nikdy Indii, nebo v nejbližších řekněme 100 letech tu Indii v žádném případě nedožene a nepředežene. Tak. Jdeme dál. Vidíme, že věkové pyramidy se dají rozkreslit nejenom pro jednotlivé národy, ale i třeba pro města nebo nějaké oblasti. Tady vlevo třeba vidíme strukturu Hradce Králové ve dvou různých letech. 2001, to je tady ten vnější, ta linie. 2010, to jsou ty vodorovné čárky v podkresu. A tohle je extrémně důležité pro plánování. Pokud vy jste nějaký starosta nebo jste v městské radě a plánujete budoucnost toho města, tak tady přesně vidíte, kolik máte počet obyvatel v různých generacích a dokážete odhadnout, jak se to bude vyvíjet. Dokážete odhadnout, když máte teď tolik novorozenců, kolik budete potřebovat mateřských školek. Kolik za 10 let nebo za 6 let budete potřebovat základní škol, kolik budete potřebovat střední škol. Kolik budete potřebovat domovů důchodců, kolik budete potřebovat pečovatelů, protože vidíte, kolik těch lidí se blíží k důchodovému věku a dokážete si to odhadnout a spočítat. A pokud jste prozíravý starosta, tak už roky předem se na to můžete připravovat a neřešit tu akutní situaci teprve ve chvíli, kdy ti lidé, ty děti třeba najednou dorostou do věku, že by měli do první třídy a vy teprve pak zjistíte, že nemáte dost těch prvních tříd, to už bude pozdě. Tady vpravo je věková pyramida pro jeden region, je to euroregion Nisa, to je část Německa, to je německá část poblíž česko-polských hranic, takový úplně nejvýchodnější cípek Německa. A vidíte, že má nějaký demografický problém, že tam jsou staří lidé a ti mladí tam najednou chybí, ubývají. Ten region má problém, ti lidé se odsud stěhují pryč, mladí odcházejí, rodí se tam málo dětí a ten region extrémně stárne. A pokud vy jste premiér Německa, tak víte, že s tím asi bude potřeba něco dělat, nějak tomu regionu pomoct. Jinak ten region se vylidní a lidé, kteří tam budou bydlet, ztratí perspektivu, nebude tam co dělat. Ten region přestává ekonomicky i společensky fungovat. Další věkové pyramidy, tady už se dostávají k takovým specifickým typům, které ale vždycky zase mají nějakou vypovídající hodnotu. Existují věkové pyramidy třeba členů různých, já nevím, církví nebo spolků. Tady máme věkové pyramidy cizinců v České republice. A tady vidíme, že je najednou vhodné to mít rozložené podle těch procent nebo promilí, protože ty absolutní počty jsou třeba jiné, ale v těch promilích můžeme srovnávat Slováky na našem území, Vietnamce na našem území, Ukrajince na našem území a můžeme říct, která ta skupina nejvíc takzvaně zapustila kořeny na našem území, kteří se tady usazují tak jako natrvalo a kteří jsou tady dočasně. Když vidíte Slováky, tak Slováků máme hodně. Ten graf je asi z roku 2015, není úplně aktuální, ale v tom roce jsme měli hodně Slováků ve věku 20 až řekněme 60 let, čili v tom produktivním věku. Jsou to lidé, kteří sem odchází za prací, někdy na studia, někdy si vydělat třeba ve věku 25 až 35 let, ale jsou to lidé, kteří tady nechtějí být natrvalo, nezakládají si tady rodiny, neusazují se a nemají tady děti. Těch dětí slovenského původu je tady velice málo. Na rozdíl třeba od Ukrajinců nebo ještě více Vietnamců, vidíme, že jsou tady zastoupeny zase v té ekonomicky aktivní generaci, ale i děti tady mají hodně a je vidět, že se tady chtějí usadit a chtějí tady zůstat, mají tady děti a zapustili tady kořeny. Existují věkové pyramidy třeba podle profesí. Tohle je taky úplně fascinující, taková trojice grafů. Lékaři, pak specificky zubní lékaři, farmaceuti. Když se podíváme třeba na ty zubaře, tak vidíme, že zubařů je víc žen než mužů.
Ale vidíme jednu alarmující věc, tohle je zase z roku 2015, a v tom roce 2015, v jakém věku jsme měli nejvíce zubařů? Ve věku těsně před důchodem bylo největší množství zubařů, co znamená, že dnes jsme o 5 let dál a velká část z nich už dneska je v důchodu a nebo tam míří. A najednou vidíme, že má Česká republika velký problém. Máme málo zubařů a bude se to dále zhoršovat. Zubařů bude ubývat. A to je něco, co už se dávno třeba mělo řešit. A pokud vy byste byl ministr, řekněme, školství nebo ministr zdravotnictví, tak už se to dávno mělo řešit a nějakým způsobem tu výuku třeba zubařů akcentovat, protože tady už vidíme, že se blíží problém a ten problém přichází. Naopak třeba u farmaceutů, tam vidíme, že problém s počtem nemáme a nebudeme mít asi, že tady je nějaký progresivní trend, že těch mladých je tam dost, ale vidíme, že dominují teda výrazně ženy, studentky, než muži, farmaceuti. A velice zajímavé grafy. Tady vidíte tu praktickou využitelnost těch grafů, že se podle nich dá plánovat a předvídat budoucnost. Tady vidíte, že existují ještě složitější grafy, kdy do jednoho grafu nacpete i různou jako podrobnější strukturu. Toto se mně osobně líbí, 3 odstíny růžové, zaměstnaní lidé, potom ta nejtmavší jsou lidé nezaměstnaní, ale hledající práci, a růžový nezaměstnaní a nehledající práci. Logicky děti, řekněme do nějakých 20 let, nehledají práci a jsou nezaměstnaní. Potom najednou roste počet těch zaměstnaných, ale vidíme tady disproporci mezi muži a ženami. Tady třeba kolem roku 20 až 30 věku žen, je tam mnohem více žen než mužů, kteří nepracují a nehledají práci, čím to asi bude. Asi jsou na mateřské dovolené, jsou doma s dětmi. Ale vidíme, že při pokusu o návrat do práce to mají těžší, protože nezaměstnaných žen hledajících práci je v každé věkové kategorii vždycky víc, mnohem víc než třeba mužů. A pak tady vidíme, že v určitém věku už klesá počet zaměstnaných, potom po té 60 dost výrazně, zůstávají tady pracující důchodci, mizí kategorie nezaměstnaných hledajících práci a pak jsou tady už jenom neaktivní, nehledající práci až vlastně do věku 100 tady v tom grafu. Další graf, který třeba rozpitvává zase věkovou strukturu populace ještě podrobnějšími nějakými specifiky, podrobnějšími jsou tady ten graf, který ukazuje svobodné lidi. Vidíte, že do věku, řekněme, tady 25 třeba je většina svobodných, pak počet svobodných velmi rychle klesá a po 40 už jich je jako velké minimum. Tady narůstá počet rozvedených a od určitého věku ta nejtmavší počet ovdovělých roste. U žen tady výrazně velké procento vdov. Větší procento vdov než těch vdaných žen třeba. To tady vidíme. Tak a úplně poslední slide, takový nejbarevnější graf tady mám. Rozpitvaná struktura věková podle volebních preferencí. Tohle to už je hodně starý graf, 10 let a některé ty strany už jsou úplně pasé, ale my si to vezmeme jenom jako ilustraci. Tady vidíme voliče jednotlivých stran podle věkových kategorií. Do 18 let věku nevolí nikdo, ale pak vidíme určité preference. Vidíme, že třeba do 45 hodně lidí tady volí ty modré strany, což je třeba TOP 09 nebo ODS, které mají těžiště voličů těch mladých, nebo mají, měli v té době v roce 2010 do 45 let věku, potom počet potenciálních voličů nebo voličů ODS a TOP 09 klesá, ale zase začíná dominovat třeba ČSSD a KSČM. A ty strany tady z těch grafů, pokud si to dobře zanalyzují, tak vidí, kde je jejich voličské jádro, na koho by se měli zaměřovat a kde případně se mohou pokusit ulovit nějaké další hlasy. A dneska jsme o 10 let dál a ta politická mapa je úplně jiná. Víme, že třeba tady tu kategorii voličů úplně vyluxovalo ANO a teď třeba tady úplně dominuje v těchto těch vyšších věkových kategoriích. A i TOP 09 a ODS by pravděpodobně ten graf měli jinak, ale nepodařilo se mi novější sehnat. Tak já vám moc děkuji za pozornost a doufám, že se mi podařilo vás přesvědčit, že i statistika může být zajímavá a může být velice užitečná a těším se na slyšenou příště. Naschledanou.